Vítám vás na kanále Mystic Mindy Meditace. Děkuji, že jste tu se mnou. Dnes vás provedu krátkou řízenou meditací, která funguje jako náplast na váš stres. Je určená pro chvíle, kdy na vás všechno doléhá a jste z toho všeho vyčerpaní. Před začátkem si najděte tiché a klidné místo, kde nebudete rušeni. Tato meditace nevyžaduje žádné předchozí zkušenosti. Stačí jen naslouchat, dýchat a nechat se vést mým hlasem. Dovolte si právě teď na chvíli vše odložit. Všechny starosti, spěch, očekávání. Tento čas je jen pro vás. Tady a teď. Bez hodnocení, bez tlaku. Jen vy a váš klid. Zavřete oči, nadechněte se pomalu nosem a s výdechem ústy si představte, jak z vašeho těla odchází napětí. Nadechujete klid a vydechujete tíhu. Nadechujete lehkost a vydechujete stres. Teď si představte, že se nad vámi vznáší měkké růžové světlo, jako teplá zářivá deka nebo jemná náplast. Toto světlo je léčivé, ochraňuje vás, obklopuje vás bezpečím. S každým nádechem toto světlo vdechujete. S každým výdechem se rozpouští napětí z vašich ramen, čela, hrudi a břicha. Jako když odpadává tíha, kterou už nemusíte nést. Představte si, že se toto světlo dotýká místa ve vašem těle, kde cítíte stres nebo tlak. Může to být v hlavě, v hrudi, v žaludku, nebo kdekoliv, kde vás to vede. Světlo se toho místa jemně dotkne, jako náplast, bez posuzování, bez nutnosti cokoliv řešit, jen klidně, s péčí a vy můžete pocítit úlevu. A vy si můžete dovolit na chvíli jen být. Nic neřešit. Sami v sobě nemusíte být ti silní. Jen dýchejte a nechte se opečovávat růžovým světlem. V tomto světle je všechno v pořádku. Nemusíte být dokonalí. Nemusíte mít všechno hotové. Stačí dýchat a být přesně takový, jací jste. Teď a tady. Párkrát se zhluboka nadechněte a pak vydechněte. Prociťte tu úlevu, která přichází s každým výdechem. Až budete připraveni, začněte pomalu vracet svou pozornost zpět. Hýbejte prsty na rukou a na nohou. Možná si protáhněte ramena nebo krk.
Spojte si dlaně a proměte je, až se zahřejí. Pak je přiložte na oči a pomalu otevřete oči. S tímto klidem, který jste právě objevili, můžete vstoupit zpět do dne s vědomím, že se k této náplasti na stres můžete kdykoliv vrátit. Děkuji, že jste si tento čas dopřáli. Pečujte o sebe. Vaše duše si to zaslouží. A pokud vám tato meditace pomohla, zanechte prosím like, komentář nebo se přihlaste k odběru kanálu Mystic Mindy Meditace. Každý krok směrem ke klidu je krokem k sobě.